Co říci ke zpěvačce, která se právě teď chystá v zákulisí? Třeba to, že se stále výrazněji prosazuje i jako textařka a jako scénáristka. Třeba to, že texty píše třeba pro Karla Gotta. No a napsala také televizní recitál pro solistu Národního divadla Vlastimila Harabese. A že zpívá a zpívá výborně, to je samozřejmé. I tento rok byl pro ni činorodý a i tento rok samozřejmě pokračovala její spolupráce s orchestrem Karla Wagnera. Takže tady jsou všichni pěkně pohromadě se skladbou kytaristy Jana Rotra, kterou Hana Zagorová opatřila textem a nazvala Já ti mávám. To ne. Říkáš každý den, tohle to je soukromé a tohle moje jen. To je soukromé a tohle moje děl.